Dvorní návrhář nožů Kershaw udělal v loňském roce, no možná už trošku dřív, taky několik nožů a není jich málo pro CRKT. Tohle je jeden z nich. Ten tvar rukojeti je celkem lehce rozpoznatelný, právě jako práce havajského nožíře Kena Oniona. Podpora otvírání, flipper. Ten není pro CRKT nic neobvyklého. I před spoluprací s nožířem Onionem flipper CRKT používalo. Ať už na modelech M16, M21. Lehkej, malej EDC.